vás u našeho druhého seriálu Věřte, nevěřte. A hned na začátku tu máme přímo žhavé novinky. Tak se dívejte a věřte, nevěřte. Vidíš to? Kde to vidět? Jo. Věřte, nevěřte. No jo, něco tam dělí. A omlouváme se za špatný obraz, ale z technických důvodů nemůžeme blíž. Takže se omlouváme, doufáme, že vám bude stačit aspoň toto. A věřte, nevěřte. Tak co, myslíte, že se toto opravdu stalo? Nebo to bylo předem domluvené? Počkejte si na odpověď.